jsme věděli, ale chtěl jsem, aby on si ten fullgrip ještě zlepšil. Ať to nasítíš, ramena dolů oduší, jo? Furt to spí dolů, jo? A začínáš první z lopatek, pak ten zbytek. Takhle začí pár a ještě si to zkusíš na hrazdě. Tak a teď hlavně poprvé jsme to začali cíleně dělat na hrazdě, jakoby co se týče visu, že si to jako vyzkouší v rámci visu ten false grip, ať si to nacítí, protože je to prostě klíčový pro ten muscle-up, hlavně na našich hrazdách. Když jsem byl v Brně na hrazdě v Big Vanu, tak tam je taková klouzavá, tam to krásně jde, aniž by vám to rvalo ruce, ale na tady ty naší hrazdě to prostě jako nejde, jo, takže false grip is essential. Takže mágo ideálně a chytit si to ze startu a nacítit si to už ve visu a potom v tom dělat zhyby. Zvyknout si na tu polohu, posílit ty svalové struktury, které jsou za to zodpovědné a bude to pro vás game changer, co se týče maslapu, za to vám ručím. Tak. Táta s tím furt bojuje, ale je to fakt, není to úplně příjemný ze začátku, je tam velký jako diskomfort. Přihodili jsme cihly, aby si to tam pohodlně mohl nabrát.